Olympijský park Pardubice 2016 patřil během uplynulé neděle prezentaci města Hradce Králové. V rámci programu, který si pro Pardubáky město připravilo, se prostřídala řada uměleckých souborů i sportovních klubů. Atmosféra byla úžasná. Za vedení města děkujeme, že jsme tady mohli dneska uskutečnit tento náš den Hradce Králové na Olympijském parku v Pardubicích, abychom vám taky ukázali nějaký to vystoupení kulturní, sportovní, abyste taky v Pardubicích viděli, že se v Hradci nenudíme. My jsme se s kolegy Hradce Králové domluvili, že se skutečně společně nudit nebudeme a dohodli jsme se, že Olympijský park by mohl být takovým příkladem pro další užší spolupráci a vzájemné propagaci v rámci rozvoje cestovního ruchu. Já bych chtěl kolegům z Hradce Králové moc poděkovat za zapůjčení turistického vláčku, protože je velmi hojně využívaný a lidé si ho velmi pochvalují a my uvažujeme o tom, že ho i koupíme do budoucna. Olympijský park Pardubice nabízí návštěvníkům řadu alternativ, jak příjemně strávit volný čas. O kvalitě projektu svědčí i ohromná návštěvnost. Náš olympijský park nemá žádné vstupné, to znamená je zdarma, nemáme žádné bariéry, oplocení, nic takového. Nabízíme 66 sportovních stanovišť, sportovní exibice každé odpoledne, příměstské tábory, ale i bohatý kulturní program. Běží nám 3 hodiny v podvečer, každý den happy season a máme v nabídce nejenom sporty olympijské, ale i ty neolympijské. Velmi táhnou sporty, jako je box, thai box, ale i vodácké sporty, každý si může vyzkoušet i paddleboarding. Program Olympijského parku Pardubice 2016 pokračuje až do neděle 21. srpna.